Vždy naproti. Pošta tady není, máš smůlu, vole. Vidíme u aut. Vydrž. Nebuď zbabilej, Miku, odvážně. Namočím si pitlíka, co potom? Potom nic, pak ho budeš mít mokrej. Mě na boku hajzl papír. Komu? Verka za mnou! Ale kolej. Trojita 8. Nebo díku, levou se zapří, levou nohou se zapří. V pohodě, kurva. Dobrý, sem. Bravo. Dobrý, pojď. Hello, boy. Hello. Tady to. Je to hodně, Já to mám pokuliska. Kluci, vem to tu tam někdo. Polož ty query a už můžou přejít. Uklidně ten quer můj taky, jo. Ty můj quer na hromadu, plně prosím tě ten igelík. Kever? Tady pak na pořady, jo? Pojď. Tady podej kvér, nevím, jestli se na to dostaneš. Barva. Ty vole. Další. Bacha na tu džuznu, jo, bacha. Jo, to je hnusná. Tady to pokračuje, tež. Jo. Druhá. Druhá. Dobrý. Dobrý den. Dobrý den. Počkej, jasně, dobrý. Čau. Čo? Já si tu nabudu rukavici, vole, na Ty vole, cigára. Ty vole, bacha. Dobrý, v pohodě. Jever chlapí. Nebo tiku. Jo. Další hned. Dívej druhou. Bacha je tam živák hajzl, jo, vole. Vár, čau. Mě veznou vejce. Další kever. A tady super. Pojď.
Dobrý, hele, drž. Dobrý, hele, drž ho. Je tam někde kolano? Za to chvilku mám stůl. Je tam, no. Já mám Kolano, trojkotu. Vemte pušku! Nedo, vem pušku! Napínám se. Dobrý. Pojď, chlape. Zapni se levou nohu. Tady nahoru. Levou nohu, pojď. Raz, dva, tři, hop. Ruku. Pojď. A teď jdeme. Počkej. Dobrý, já vezmu tak šíru. Tak, pěkný. Zavr, chlape. Jo, dobrý. My jsme rádi, že jsi starý hlavně. Já jsem už sám umí, to než. Neboj, ty šel první. Bacha na to pořadu. Ne tady. Tak pojď jak ostatní. Počkej, Majku. Tady to hluboký zbytečný. Takhle, pojď. Dělej. Máme to hluboký. A jsi kurva voňavka, vole. No, takhle jsem si to představoval. Super. Přestratí snubák. Maminka říkala, že sem nemám chodit. Jo, říkala, no. Říkala, že vůbec do toho Vietnamu nemám jezdit. Zdárova. Jo, čau. Ale, jako mě bylo řečeno, že... Tady možná akorát na ten Jungle Penetrator. Česky Stréčka z řetízka, to kolotoč pušťaj. Chill, spušťaj, nevidím, neslyším, ale spušťaj. Muzika začne hrát. A ty pušťaj. Pušťaj. To už do řití, pušťaj. Máte kouč? Počkej, ještě ne. Mám, ale slznej, jo, to by asi Až nebylo. takhle prostě mávnu. Ještě by se tu mělo něco dít. A ještě ty hadrej, jakých máme být. No to ještě jsme mokří, no navíc. Ty vole, No problém v tom, že my nemáme být moksí. lerpět, ne, jednotka, která Ale můžeš všechno co... Přemil, vypadáš nervózně. Zuby natáčet. Máme. ty to pustili sám. Máte dosedačku? To byl zrovna v pátek u zubaře, jej. To seděl hodinu a půl. Šilu, vidíme a... Čuky. Odečítáme plyn, otevřete. Čuky, máte pejska? Ne, nemáme. Čuky, otevřete tady bezpečnost. Nereaguje, ten je asi nějaký apolitický. Pane Hlejmi, soudruh Hlejmi, byl jste u voleb? No. Co hýbá. Něco polem. Nad topolem, pod topolem. Silové? Zastřelíme je? Seal tady Charlie. Já se zvedá. Jsou to ty homoděsové. Pro jistotu. Au! Co říkal to byl?